Kovy, jak jsi se cítil po zranění zpátky v akci? Chcem říct, že těžký zápas, mám teďka hrozně těžké nohy. Že to není sranda takhle po 5 týdnech tam rovnou nastoupit. Ale myslím si, že by se mi líp odpočíval po zápase po vítězným, no, takže škoda, že jsme to nedotáhli. Co vůbec k tomu utkání říct, jak by se ho zhodnotil? Myslím si, že jsme měli víc ze hry, vlastně oni jsou jedinělý šance. První poločas dali gól. A dneska jsme si toho hodně vytvořili, ale bohužel jsme málo dali. Jeden gól nestačil. Co třeba chybělo k tomu druhému gólu? Možná větší důraz, klid v koncovce, no. Větší, nevím, předvídavost ve vápně, kam se to může odrazit. Bylo tam spoustu propadených balonů, ale neměli jsme i to štěstí na ty odrazy, ale co jsme měli, tak jsme neproměnili. Ten obranný val Příbramy bylo hodně nepříjemné proti tomu hrát. Tak vždycky to není úplně jednoduchý se tam dobývat do tolika hráčů, ale se spíš musíme soustředit na svoji hru, hrát svoji hru a dávat góly. No. Bohužel zase jsme dali jenom jeden a tentokrát jsme jeden dostali, takže nám to nestačí.